Co? Dobrý. Zpětovaný čert. Jasný. To je terorista. Tady já, volíš. Vládnej. Ale to potí, to nenatáčí. Já to točím, vole. Já to točím. To už to nevěřte. Už to nevěřte. Jeli jsme až do Brooklynu, ty vole. Ty kozy na půl. A ten... Dáme to tam, to dobrý. To je skvělý. A takhle my to žijem. Gregi, to je to tvoje. Ty krávo. No bych to... Chceš točit? Chceš točit? Toč. Je podstatný. Oblečení, tak jsem se teda zlila ještě víc, než on nemohl. Jo. Tam. Kupický bůh. Whisky byl ten nejlepší, použitej zatím. Štědrej večer. Jsem doma. Já ale nevím, jak to plakovat. Dej si to práváš text. To je jediný, co si pamatuju. Tady máš text. Jo, tak jo. To je speciálně pro vás. Tak jo. Na vole, natáčej. Ty vole, to mě nechtěj. Ty vole. Tak už to vyjmenuje. Dobře. Hele, koukej, Lucí Pastrová, Lukáš Placák. To není někdo z jeho právní strany. Tamhle natáčej. Vývoj. Počkej, prosím tě. Já mu musím dát sem tu fotku. Martina. Martina. Tady nevolej to. Wow. Čekejte. A co? Teďko, všichni na rok 2012. Dejte nás na 20 minut. Ale vy chcete, aby dopadlo na Žluté pláky! Je to dost blízko. Ústecký kraj. Usmí se! Dívky v prdele. Usmějeme se spolu. Všechno krásný. Denis, usmí se. Ty taky. A ty? To nebylo teplý, to bylo hustý. To je lepší teda. Dneska vás musím potěšit. Tohle videografií. Já bych dneska chtěl popřát šťastného Silvestra. Jsem vám ještě nepopřál. Možná tak novýho, no šťastný nový rok jsem popřál možná. A to není šťastný Silvestr, pozor. Ještě je brzo, ale. Já bych něco nalil. No už to tady čeká 2 hodiny. Takže dáme. Paní Cibochová, nebejt Martin tak božralej, to by byla hustý, protože teďkom bude mít samý jedničky v matice. Ale tohle, ne, tohle vystříhnu. Srabe. Srabe. Slyšel jsem sráp. Jo. 4krát. Tak. 1, 2, 3, 4, 5.
6. Tak půjdeme. Takže ještě jednoho. Ježušu Maria. Ale budeš se koupat taky, jo. Já jsem dneska nic skoro nic neměl. Maximálně jeden. Prosím. Máma nemůže, máma Já chci s někým dneska poblahopřát, kdo má 18+. Bere si. Davide. Taky bylo 18. Já vím, právě pro Dal mi ale rok teprve. Ne. Vem to. Ale, počkej, tohle se točí jako roky, vole. To jsou paňáky. To jsou panáci. To jsou malý Jeden zbyde. Prosím vás, vem si to taky. Jsi ze staré. malý Co to je dobrý? Tohle je silvestrovský, sláveční. Ricky! Joube! Promiňte, já si chci představit, já jsem vlastně Ricky Martin. Tak prosím vás. To bych Chci vám popřát. On je vždycky problém. Počkej, Kubo. Chci popřát šťastný nový rok do nového roka. Ano. Aby vám to všechno vycházelo, aby Kuba nosil samý jedničky z matiky a do školy. A no, aby prostě celý život, který jste si přáli a všechny ty přání, které jste Já si přeju přáli. Martinovi, protože měl těch minus 12 bodů, Děkuji. aby na příštím turnaji měl plus 12 bodů. A dal to. Tak děkujeme. Cink, vidíte to ty efekty, jak to cinká jako... To je nádherný, to je nádherný. Žádný 4 tady nebudou. Šťastný nový rok. No, sice brzo, ale dobře, no. Tak za hodinu. za hodinu a... Skoro. 19 minut. Tak. Tak jo, no. Míla už je oblečenej. Pověz nám něco o Mílovi. Míla je dobrý. Vydrží toho hodně. Dneska to Ale přehnal. už se dívej, Vaně, to. Dneska to přehnal. Dneska vidíme pubertální výlevy některých kluků. Já se sednu. Martina Maria. Dám si to na rameno, aby to bylo vidět všechno, aby jsem byl vidět jako dospělej. Nějakou je potřeba tady. Vidět nejsi teda jako. Protože nejsem. Vy jste měla pravdu. Děkuju. Tomi Šiklose. Paňáka masíčko. Mám jo. Je potřeba si zobnout. Dobrý, no. Dobře. Když máš alkohol, tak papej. Aby se nedopadne Vaně. Mílovi dejte vyšumělou kolu normálně, vyklepejte mu kolu studenou. Mě pomohla vaše dcera, kdy... Ne, počkejte. Vy si děláte srandu. Ne, počkejte, mějte se. Já když jsem byl malej. Čeleče! To pak si nám to tam dělal na tom. Můžeš si jednou. Můžeš si se mnou. Tak to u nás. My tě vítáme. To je moje. To nevadí, ale sluší ty. Já se ještě sluším. Přiznejte. Já to hodně, ale tak při prázdninách, víte. Když byly prázdniny. Letní. To mají jen Slováci. To máš Slováci. No, ty to já už neznám. Já už taky neznám. Ale víte, to je největší pohroma, že já, jak byla ta prohibice, tak jsem nepil. Jo, takže ty jsi měl takový absťák. Jako. To ani výpadek z tréninku, to je ono. No, to se dá. Já vydržím přes to, ale ten trénink. A teď si přetáh na Nedá. to je ono, Přesně tak. přepál z toho. Moje děti zapomněli, jak alkohol chutná. No, tak A teďka najednou. hodem dole. A už ne. Takže já jsem si tak bopil, že a ještě jsem se neochýbat, že bych volal a že bych dělal, že mě museli kluci pomáhat. To my víme. My víme, Mílo. A tamhle jde Pepák, Křivnoská. A tamhle jde Nisa Papáková. Káťa, Káťa ty chce. Tak Viděl jsem miluje prý, Tomáši. nebo co? z toho s tím. Ne, jo.
Chceš taky? No, já potřebuji najít Gregiho. Děkuji. Ještě jeden. Ještě jeden dobrý dělej. Nezvyk.